Zdravím vás. Zdravím vás z balkónu Atlantiku. To je krásný hotel. Opravdu krásný. S krásnou restaurací v pátém patře. A na jejím balkóně se vám teďkom budu snažit něco říct. Milí karlovarští. Doteď vlastně tohle město spalo. Spalo hodně dlouho. A z ničeho nic se podařilo udělat nějaký referendum. V tom referendu hlasovalo přes 9000 lidí pro repliku kolonády. Mnoho tisíc lidí bylo proti replice. Každý má právo se zúčastnit referenda. Ovšem, aby referendum bylo platné, musí být naplněné kvórum. A to kvórum, to naplněné nebylo. A přitom je to takový zvláštní, že jo. Přijde téměř 13 000 lidí a ono pár set chybí. No, stalo se. Ale tohle město se probudilo. Ať mi nikdo neříká, že ne. Prostě lidi přišli, nebylo jich málo. A nebylo by dobré ignorovat jejich vůli, jejich názor, jejich účast. Účast na věcí veřejných. Když už se nám to takhle povedlo, tak mi dovolte, abych vám zahrál skladbu Probuzení z letargie, kterou jsem napsal před 20 lety k jedné naší kulturní revue literární, kterou jsme vydávali, Karlovarská kulturní letargie. A máme přesně 4:45. Za hodinu odjíždím do Děčína, takže si musím trošku pospíšit. Takže Probuzení z letargie.
pokračovat dál, ale proč taky, jo. Váš čas je drahocený, můj taky. Už máme skoro 6 minut záznamu. Takže se podíváme trošku kolem sebe. Podívejte se, jaký nádherný výhled tady máme. No, tento monolit to trochu kazí, ale třeba to nebude na věky. Teda zatím to má být na 15 let, že jo, protože se musí zajistit tento prostor a musí se citlivě, opravdu velmi citlivě asanovat, rekonstruovat, obnovit. No, ve referendu šlo o repliku. Podívejme se. Ta krásná budova spořitelny. Tam nevím, jestli autorem Filmer Helmer, ale rozhodně vím, že autorem Filmer Helmer jsou této budovy Městské divadlo. Velmi kvalitní a dobrá budova. A taky jsme se za ní postavili, taky jsme kvůli ní sbírali peníze. A jak to dopadlo? No stojí a dělá nám radost doteď, že jo. Byť tam moc nechodíme. No a tamhle Grand Hotel Pub. Ano, Filmer Helmer vlastně mu dali to, co udělá světovým. Tak proč by Krucinál nemohli být Karlovy Vary pořád světové, když si udělají na tomto místě repliku původní kolonády, kterou Filmer Helmer navrhli. Včetně samozřejmě zpracování celého prostoru. Aby tady třeba, když jezdí kolem koně, od toho teď už vlastně netryskajícího řídla, protože máme leden, že jo, takže by tady okolo všude bylo náledí, přímo ledovka. A konečně se nám to zaostřilo. No nestříká v řídlo, no nestříká. Tak prosím vás, vážení zastupitelé, vemte rozum do hrsti a radši prohlašte referendum za platné. A nebo, když vám to zákon nedovoluje a nedovoluje vám to svědomí, dělejte všechno pro to, aby se architektonická soutěž, o které se neustále hovoří, neodkládala a pokud možno ani nemusela probíhat, když máme tak kvalitní návrh s historickou zkušeností.